Společnost Lázně Kyselka OPS podala ke Karlovarskému kraji žádost o poskytnutí dotace ve výši 350 tisíc korun na obnovu objektu Jindřichova dvora v areálu městských Lázní Kyselka, konkrétně na zajištění havarijního stavu věže. Žádost projednala Komise kultury a památkové péče a poskytnutí dotace doporučila. Přispěli jsme v rámci schváleného rozpočtu 350 tisíci korunami obecné prospěšné společnosti, která zajišťuje vlastně tu postupnou obnovu, konkrétně to odstranění havarijního stavu Jindřichova dvora v rámci toho areálu. Předpokládám, že budeme pokračovat v té podpoře i v následujících letech, stejně jako to bylo v letech minulých. Objekt památkově chráněného domu Jindřichova dvora je součástí areálu městských Lázní Kyselka. Dotace bude použita na pokračující práce k odstranění havarijního stavu objektu kulturní památky. Postupně dojde na obnovu zastřešení, hrázdění a fasády, provedení statického zajištění, odvodnění a další stavební práce s tím související. Elektrárně Ledvice si můžete užít výpravu za klasickou energetikou, dozvědět se něco nového a vychutnat si neskutečný výhled z ledvické věže vysoké 144 metrů. Zážitek potrhuje i Ledvické infocentrum, které je zaměřené na klasickou energetiku a je tak vůbec první svého druhu v České republice. Jsme první informační centrum svého druhu, co se týká uhelné energetiky. Co se týká pak skupiny ČES, tak skupina ČES provozuje ještě další infocentra zabývající se jadernou energetikou nebo obnovitelnými zdroji. Určitě nejvyšší rozhledna v České republice. Informační centrum je třípodlažní. Akční, interaktivní, nabízí zážitkovou formu prezentací a využívá vysoce vyspělé audiovizuální technologie. Moderní přístup se vyplatil i v době uzavření při koronavirové pandemii. My jsme se přesunuli do virtuálního prostředí, měli jsme exkurze virtuální a provázeli jsme studenty a i veřejnost tady Ledvickou elektrárnou, takže to nebyla taková ta klasická prohlídka na rozhlednu, ale spíš se podívali do provozu elektrárny. Byl o to velký zájem a potom pak už se pak přesunuli, řeknu, jsme pak přestali tyhle ty exkurze dělat, protože už se pak pokračovalo jenom jaderné elektrárny a obnovitelné zdroje. Takže my jsme byli takovýto zázemí pro tyhle ty exkurze. Exkurze v Ledvické elektrárně za dobu fungování infocentra navštívilo přes 46 tisíc návštěvníků z celé České republiky. Teď jsme otevřeli po koronavirové pandemii, my jsme měli trošku díl zavřeno, takže jsme otevřeli na prázdniny. Co můžu říct, tak naše návštěvnost se drží na stejných číslech jako minulý rok, přibližně tak 1000 návštěvníků za ten měsíc. Elektrárna v Ledvicích jako je takový ten bod, který prostě nemůžeme minout na dovolené, tak jsme se tady vydali a jsme hrozně spokojení. Už od samého počátku v podstatě šlo o ty expozice interaktivní i v podstatě perfektní předvádění, jak vznikl v podstatě svět. Úžasné 3D kino. Výstup nahoru na vyhlídku, perfektní výklad, naprosto všechno. Infocentrum elektrárny Ledvice pořádá i letní programy pro děti nebo se chystá na noční prohlídky na rozhledně. Infocentrum v Ledvicích je přístupné veřejnosti od úterý do soboty, vždy od 8 do 16 hodin. Prohlídka rozhledny je možná po předchozí návštěvě infocentra a rezervace termínu. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipy. Před jedním z českotřebovských obchodních domů se dvojice policejních preventistek pustila do osvěty týkající se možných podvodů a nekalých snah o vylákání citlivých údajů o bankovních účtech a platebních kartách. Podobné útoky zlotřilců totiž ani zdaleka nejsou minulostí. Podvodníci na Orlickou Stecku vylákali od více jak 40 poškozených přes 9 milionů korun, to bylo v loňském roce, a v letošním roce je již 10 takto podvedených lidí s škodou přesahující 1,5 milionu korun. Každý, kdo si našel chvilku, aby se s policistkami zastavil, dostal letáček a další informace, které by mu měli na pomoci v účinné obraně proti atakům výtečníků. Někteří lidé mají dostatek ostražitosti, jiní měli štěstí a s podvodným jednáním se nesetkali. Už zatím jako by se neměl žádnou zkušenost platnou tady s tím, takže co se týče podvodu nebo tohodle, nic. Zatím tadyhle s tím ne, to zatím mám. A teda já mám ještě výhodu, že nemám kartu, jo, takže
takže ten problém nemám. To naštěstí nemám a jsem za to rád. Strategie podvodníků jsou sice různé, ale v základních obrysech se od sebe neliší. Svou případnou oběť mohou kontaktovat e-mailem s informací, že její účet byl napaden. Další poté telefonicky vyžadují údaje o platební kartě, včetně ověřovacího zabezpečovacího kódu. Majitelé platebních karet by si měli být opatrní v jakoukoliv denní dobu, to znamená i ráno, i pozdě večer, i v noci, kdy tito pachatelé útočí. Ačkoliv se některým podobná neblahá zkušenost vyhnula, policejní snahu o osvětu vnímají pozitivně. Tak určitě to je dobrý, hlavně pro ty starší si myslím. Ty většinou, jakoby tam je, u těch starších lidí bývá to, že většinou jsou podvedený, takže určitě dobrý, za mě plus. To je určitě potřeba, protože takových lumpů, že jo, je hromada a to nejsou jenom tadyhle přes ty účty, co jsou přes jiné věci, že jo. Tak to je jedině právě dobře, že jako aspoň nás ochránějí a můžou nám kdykoliv pomoct, když se to náhodou stane. Měšce, truhly a polštáře sice vystřídali bankovní účty a platební karty, ale my všichni jako jejich uživatelé bychom měli mít na paměti, že i strategie loupežníků prošly vývojem. Nebojte, nemáte nic s televizí a ani nejsem ve vesmíru. Jsem totiž v Muzeu fantastických iluzí ve Vodičkově ulici. A co všechno, kromě této antigravitační místnosti, tady uvidíte? Pojďme se podívat. A že je z čeho vybírat? Muzeum nabízí přes 150 interaktivních atrakcí. Od optických klamů až třeba k levitování ve vzduchu. My se teďka nacházíme v další místnosti a jak se jmenuje a co tady všechno uvidíte a můžete zkusit, tedy kromě toho, že vyrostete nebo se zmenšíte, naopak mi řekne už pan majitel Pavel Kožíšek, tak kde jsme, co tady všechno můžeme vidět ještě? Tohle je speciální takzvaná Amesová místnost, je to mnohonásobně skosená místnost a když se dívá kamera přesně z toho jednoho úlu, tak ten, kdo je tamhle v tom jednom rohu, je trpajzlík a ten, kdo je v tom druhém rohu, nám to ani nevejde do kamery, tak je zase obr. U nás si můžete na všechno sáhnout. Máme tady především exponáty z konce 19. století. Velice se líbí hlavně naše velkoformátové trikové obrazy, kdy budete třeba lítat u stropu, nebo vás zbaští hlava King Konga, jo, nebo budete levitovat mezi kouzelnickýma rukama. Můžete si vyzkoušet spoustu dobových optických klamů a iluzí. Můžete se třeba na bušotové židli proměnit v trpajzlíka, nebo tady se budete dívat do zrcadla, ale v skutečnosti tam bude úplně někdo jinačí. Můžete tady mít půlku těla na lavici katamidláře, takže tady je úžasná zábava, myslím si, úplně pro všechny bez rozdílu na věk. Že si to návštěvníci opravdu užívají, dokládají jejich nadšené reakce. Je to hrozně zajímavý, protože jsem ani netušila, že něco tak jednoduchého vlastně mě osvětlí to, co mě vždycky v televizi připadalo, že to je neskutečný, že to není možný. Je to super, jako je to určitě zajímavý, je to zase něco jiného, rozhodně originální, takže super. A která atrakce se vám tady líbí nejvíc? Asi ty společné, kde se můžeme vyfotit, třeba to s tou velikostí, tady je ta židle, to je fajn. Konkrétně všechno. Nelze říct, co je víc, co je míň. Děti to baví a my jsme z toho taky nadšený. Proč tady máme vlastně tohle zrcadlo? Jeden z nejoblíbenějších exponátů nás muzeu, takže koukejte. Návštěvníci mají za úkol tady podle těch dobových obrázků dělat nějakou takovou drštičku do toho zrcadla. Pojďte něco zkusit. Dobře. Zkuste něco, no, ukažte, že máte smysl pro humor. Bomba! A protože máte smysl pro humor, tak já vám prozradím, proč to zrcadlo tady máme. Víte proč? Že to je polopropustní zrcadlo. Tady děláte drštičky a v tuhle tu chvíli se vám na druhé straně někdo směje. Jak vidíte, o zábavu je tady postaráno. Tady si návštěvníci dělají selfiečko dáma s hranostajem, když Leonardo da Vinci by se měl se moc nepoděkoval, jak jsem to trošku vylepšil. Muzeum fantastických iluzí můžete navštívit každý den od 9 do 19 hodin a najdete ho jen kousek od Václavského náměstí. A nebojte se, nikdo vám tady hlavu neutrhne. Marek Tereba, Televize Praha. Mezinárodní den tygrů připadá celosvětově na termín 25. července. Kvůli ničivému tornádu ale nemohla hodonínská zoo tuto významnou událost oslavit v termínu. O tradiční akci ale nechtěli přijít a proto se rozhodli, že ji přesunou na dobu, kdy bude příznivější situace. V neděli odpoledne si tak bohatý program mohli užít nejenom děti, ale i celé rodiny. Můžou si tady děcka malovat tygří omalovánky, máme tady propagační předměty našeho spolku, který podporuje ohrožené zvířata na Dálném východě. A je tady nějaká tygří naučná stezka, ve 14.30 bude komentované krmení našich tygrů surijských.
Tygři dostali k obědu vepřové, protože i na Dálném východě se živí hlavně divokými prasaty. Pokrmení šelem se mohli návštěvníci zapojit také do dražby. V té na ně čekali třeba předměty, které věnovala herečka Petra Hřebíčková. Ta je zároveň mediální patronkou hodonínské zoo a spolupracuje i s projektem Altajka. Manžel Petry Hřebíčkové, herec a spisovatel Matěj Dadák, zase věnoval svou zatím poslední knihu Muž bez jazyka. Výtěžek z dnešní akce poputuje do záchranné stanice u ruského Vladivostoku. Tato záchranná stanice se stará nejenom o repatriační program u tygrů usurijských, to znamená o jejich navracení a vypouštění do volné přírody, ale stará se o celou řadu dalších živočišných druhů, jako jsou medvědí ušatí, levhart manžuský. Kromě dětských dílen a zábavy se návštěvníci zoo mohli dozvědět i informace o projektu Altajka, který se věnuje právě podpoře záchrany tygrů usurijských. Nejenom díky pomoci hodonínské zoo se záchranné stanici u Vladivostoku podařilo v letošním roce navrátit do volné přírody 2 tygry a 19 medvědů ušatých. V hodonínské zoo budou moci návštěvníci zažít bohatý program také 3. října, kdy se tu uskuteční Den zvířat a Den zdraví. V Boršově nad Vltavou v kempu Poslední štace to v sobotu 4. září vypadalo doslova jak na divokém západě. Konalo se tu koňské rodeo. Po druhé s rozdílem 2 let tady pořádáme v Boršově rodeo a já se na to těším. Tenhle ten svět je o nějaké romantice, o nějaký ano, ne, pravda, lež, že jo. Takže tohle to se mi líbí a na chvilku se přeneseme tady u nás na břehu Vltavy vlastně do tady toho světa, který samozřejmě u nás je zvláštně populární, protože tady to všechno u nás začalo vznikat po roce 1918, kdy vlastně se tramping rozjel, rozjeli se hra na kovboje, že jo, a hra vlastně na tady tu atmosféru, která u nás v Čechách byla vždycky trošku jiná. Na programu se aktivně účastnilo 26 telat a 40 koní se svými jezdci ze všech koutů republiky. Drtivá většina disciplín je o vlastně třídění telat. To jsou vlastně hodně takové technicky náročné disciplíny, protože telete se nesmí dotknout ani kůň, ani jezdec, zároveň se dodržuje dress code, takže jim nesmí padnout klobouk. Tele je označeno jako fotbalista, má na sobě nějaké číslo. Kovboj dostane vylosované číslo, tele má najít v tom stádu, vyhnat do ohrádky a tam třeba to ukončí tím, že mu značkuje zadeček vápnem, takže tím se naznačuje to značkování. Další disciplíny jsou vlastně potom disciplíny na dejme tomu technické ovládání koně, to znamená závody mezi barely, závody mezi tyčemi, no a takovou obecně nějakou perličkou, tak to mají lidi rádi, že vedle toho, že jsou nějaké juniorské soutěže a dětské soutěže, tak je to bikini barrel race, kdy vlastně jezdci jezdí ve spodním oblečení. Zájem diváků přečil veškerá očekávání co do návštěvnosti a překonal ročník první. Všichni se mohli také občerstvit v přilehlých stáncích a pro děti byl připraven skákací hrad, mohli házet míčkem nebo podkovou na cíl. Někteří z jezdců nám představili nejen sebe, ale i své koně. Odkud jste přijeli? Z Prahy východ, od Staré Boleslavy. Jste tady poprvé? Ne, byl jsem tady poprvé, kdy se to konalo, před 2 lety. Vlastně v loni se vynechalo, že jo. Jak se jmenuje váš koníček? Erik Sony Bonanza, 10 let. A co tady budete ukazovat? Všechny disciplíny pojedu, kromě rychlostních. Odkud jste přijel? Z Moravy, Horonínsko, Kyjovsko. Jezdíte sem často? Tak já jsem tady poprvé na rodeu, jako rozhodčí samozřejmě, jinak jsem jezdil normálně disciplíně jako westernový jezdec. Zatím se připravili koně a jezdci na první disciplínu. Jelikož se to tady dělá teď po druhým, v loni vlastně kvůli covidu se to nejelo, tak jsem tu vlastně už 100% účastnost. No. Jak se jmenuje váš koníček? Jody Lena a je to Valach American Water Horse plemeno. A je půjčený teda od kamarádky. Jak je starý? 16 let. Po úvodní disciplíně následovalo projetí tratě mezi tyčemi na přesnost a rychlost. V navezeném písku to byl pro některé docela oříšek. Pestrý program pokračoval až do večerních hodin. Diváci tak mohli dostatečně dlouho obdivovat krásu a rychlost koní a šikovnost jezdců.